Zdravím. Opět budeme vyrábět podle norem, podle knihy Československé masné výrobky od Vaška Šedivejch. Budu vyrábět něco dneska hodně speciálního a bude to čabajská klobása. Mám tady v knížce dva recepty. Čabajská klobása 1 a čabajská klobása 2. Liší se tam použitý materiál a liší se tam taky rok, prostě, od kdy se ten výrobek začal vyrábět. Já jsem si vybral ten nejstarší, je to recept z roku 1954. Takže vidíte, že už je to víc jak půl století, kdy se tady ta čabajka takhle u nás vyrábí. A ty normy platily až do roku, tuším, 1993 nebo 4, tak nějak to bylo. Suroviny, vepřové, libové a výřez nebo libůček, prostě vepřový výřez bez kosti. Základem tady prostě tady to libový. A protože je to trvanlivý výrobek, teplně neopracovaný, bude se udít za studena, bude se dosušovat ještě, takže tam budou velké tepelné ztráty. To znamená, že mi na, já jsem tam mám připraveno na 10 kg hotového výrobku, ale surovin musí mít skoro 15 kg. Konkrétně je to 8¼ kg kýty. No, vidíte, že tam zůstalo i kousek tukového krytí, to je podle výrobního masa. Zároveň budu k tomu potřebovat ještě 6,60 kg tadyhle toho bůčku, toho prostě výřezu. Správně by se mělo používat maso, který pochází z prasnic, ze sviní, protože to maso je takový vyzrálejší, je prostě hodí se líp na tyhle ty trvanlivé výrobky. Konec konců, když si půjdete koupit maso uzený do nějakého řeznictví, tak vesměs jsou tam takový ty podřadnější masa, prostě ze starších kusů, nebo to se teda hlavně dělají ty výrobky, protože opravdu to maso je takový vyzrálejší, dobře váže vodu. Já mám klasický normální své prasátko, takže budu dělat z něho. A úplně první, co bych k tomu řekl, je to, že se to maso musí, protože budeme mít de facto syrový maso, tak musíme to maso nějakým způsobem ošetřit proti těm parazitům. Samozřejmě jedna věc je ta, že se to bude konzervovat kouřem, a druhá věc je ta, že to nebude teplně opracovaný, to znamená, nebude tam vysoká teplota, nezničí ty věci, které by nám tam mohly vadit. Takže my je zničíme mrazem. To znamená, že to maso, které tady teď je, tak by se mělo nakrájet na kosky 5x5 cm, strčit do mrazáku a po dobu 2 dnů, 48 hodin, by se mělo vychladit na -5 stupňů. Nebo, když chcete to uspíšit, tak vychladíte na -10 a pak stačí vlastně polovina, to znamená 24 hodin. A mělo by být v tom mase zničeno všechno to, co by nám tam mohlo potom vadit. Já jsem maso vyndal už takhle kusový z mrazáku, mám ho zmražený už, co jsem zabíjel. To znamená, já už vynechám ten proces, kdy se nakrájí čerstvé maso a dá se zamrazit. Já už to maso zamražený měl, takže ten prvopostup vynechám. Nicméně na kostky si to musím nakrájet stejně, protože to budu dávat do mašinky, tak aby se mi to dobře mlelo. Takže já jdu krájet a až to budu mít nakrájen, tak si řekneme víc. Jinak samozřejmě, pokud budete chtít si vyrobit něco podle receptů, co jsou tady v Československé masné výrobkách, nezapomeňte www.osis.cz zadat velkými písmeny pro slevu ducháček a máte je třeba pro sebe nebo i pro někoho dárek k Vánocům. Jo, Vánoce tady máme za měsíc a půl, takže, nebo vlastně už za měsíc a kousek, ne za měsíc a půl, takže už se to blíží, jo, takže nezapomeňte osis.cz, ducháček velkými písmeny a máte slevu. Na tuhle a na další knížky, které prezentuju, nahoře samozřejmě v úvodu videa vám tam běžel odkaz na prezentaci veškerých knih z nakladatelství Osis. Tak, maso mám pokrájený. Když byste ho dávali do mrzáku, když byste měli čerstvý, tak je potřeba ho udělat, nebo stačí, když se udělá na nějakých 5x5 cm. Jak jsem říkal, já už jsem ho mražený měl, takže já už
ho mám zbavený, nebo mráz ho zbavil těch mikrobů a toho, co by nám tam mohlo vadit. Takže tady mám krásně udělaný to libový, tady mám ten výřez, jo, je takový půl na půl libovej, tučnej, prostě akorát. Jo. Tak a teď je to všechno semelé a bude míchat. Maso meleme na osmičce z šajbě, jo, aby to bylo nějaký zrno. Skoření se tam dává do čobajek i česnek. V normách je napsaný sušený, já ho samozřejmě nemám, takže tam dávám čerstvej. Je to teda čistě od voka, sušenýho by tam mělo být na těch 10 kg 0,02 kg, to znamená 20 gramů, jo, takže čerstvého tam bude určitě víc. A aby jsme to měli dobře promíchaný, tak to prostě budeme dávat zároveň s masem, aby to bylo všude stejně. Maso je semletý a přistoupíme ke koření. Sůl, dusetanová solící směs, to je jasná věc. Jo, to prostě, jak jsme říkali, je to prostě podle norem, 2 gramy na 1 kg masa. Tady v tomto případě jsem to měl daleko jednodušší s tím, že jsem to ani nemusel přepočítávat, protože všechno jsem dělil 10, takže když tady mám nastanovou dusetanovou solící směs 3,10 na 100 kg, tak já vlastně tohle to mám jenom o desetinu čárku jakoby méně, že jo. Takže to je 310. Takže si to tam takhle nasypu, žádná věda s tím, budeme to všechno míchat. Česnek tam je a teď koření. Já už jsem si ho pěkně promíchal, je to poctivě navážený přesně podle té receptury, takže čtu to tady, pepř černý 0,036 kilogramů, jinými slovy 36 gramů, papriky sladký, tam je 50 gramů, nové koření, tam je 5 gramů, zázvor taky tak, a česneků, jak jsme dávali předtím, tak to bylo od voka, protože jsme měli jenom syrový česnek. Co se týká cukru, tak na těch 10 kilo mi to vyšlo na 16 gramů. Tak mám to správně. 0,016 kg prostě tak. Samozřejmě spousta z vás si knížku koupí, takže tam to máte napsané přesně, jo, takže není problém. Jo, takže zase klasika, koření. Tak, teď už to jenom zamíchám, také to prostě zamíchám všechno dohromady a uložím to do chladňáku na 2 dny. Dneska máme venku mráz, je tam sníh, takže není problém, stačí si to někam, já to stačím pod okno, nechám to v uzavřeném prostoru, ale bude to pod otevřeným oknem, takže tam máme krásnou prostě chladírnu. Jo. Takže já si to tady takhle promíchám, to chvilinku bude trvat, u toho vás nebudu zdržovat a ukážu vám potom, jak je to prostě promíchané. Tak, mám to zamíchaný, takhle vypadá to dílo. A teď, než ho stačím do chladna, tak ho nějak uvrstvím. To znamená, pěkně ho rozjedu po té mojí vaničce. Mělo by být ve vejšce nebo ve vrstvě tak nějakých těch 8 až 10 cm. Jo? Aby to pěkně prochladlo. No, čabajka patří mezi fermentované výrobky trvanlivé. Takže musíme tomu masu se nějakým způsobem chovat. To znamená, že je také zasyrová. To musí být opravdu potom v chlaďáku, aby se nám to neskazilo. Tak. Takováhle vrstva, tak to by těch 8, no to není, je to nějakých 7 cm, 6 možná. Tak, také to nechám v chladu a za dva dny budeme teprve narážet do střev. Snad jsem ani nic nezapomněl, to by se poznalo, až to budeme jíst, že budeme dělat zdejškovou ochutnávku, viď? Tak jo, takže se uslyšíme za 2 dny. Takže uběhly 2 dny. Maso mám proležený a už jenom čeká na to, až narazím do střev. Takže půjdu na to. Bude se to narážet klasicky jako každá jiná klobása. Je tam taková malinká jedna trošičku změna.
takže vám ji tam řeknu. Jo, jinak také to krásně vypadá. Dívejte, jak už to tady je pod povrchem pěkně červená. Jo. Jak ta slun tam pracuje. Paráda. Už na to moc těším, díval jsem ochutnávat. Moc mi to šmakuje. Takže, mám střevo naražený. Teď budu přetáčet klasické klobásy. Protože ten výrobek ještě bude schnout, bude se z něho odpařovat voda, aby jsme to měli co nejméně zcvrklé, to samozřejmě mít budeme tak jako tak, jo? Tak se snažím prostě, nebo budu snažit teď, abych ty klobásy hodně, nebo ty čabajky, abych je hodně utáhnul, jo? Protože ono opravdu stejně při tom vysychání, když by byly utažený málo, tak by byly hodně jakoby placatý, jo? Takže se budu snažit fakt jakoby pěkně to utáhnout, jo? Někde to mám naražený víc, někde míň, to je jasný, jo? To je vidět. Takže prostě hodně utahovat, aby to fakt bylo hodně utažený, protože samozřejmě tam by mělo být asi ztráta nějakých, jestli se nepletu, kolem nějakých 30% na váze, jo, by mělo ubejt. To znamená 30% vody, že by mělo zmizet. Jo. Takže zase mám měkčí, takže hodně utáhnu. Jo, utahuju tuhletu, ale zároveň utahuju i tu předtím. Jo. To znamená, když to teď dodělám takhle, tak ji neutáhnu na maximum, protože zároveň tuhletu budu utahovat s tím, to je naopak, jsem to řekl, že jo. Vlastně utahuju dvě naraz, jo. Takže nejen tuhletu, ale i tadyhletu, jo. Já jsem to trošičku poplet, ale jste mě samozřejmě rozuměli. Jo, takže prostě utahuju obě dvě klobásy najednou. Jo, tuhletu jsem udělal možná velkou, tak ji uděláme menší. Jo, palcem oddělíme. Zamotáme pěkně. Jo, a fakt jako, aby to fakt hodně drželo. Střeva mám takový akorát. Jsou z našeho čůňka. Ani tlustý, ani tenký, prostě vepřový tenký střeva, tak. No a tím způsobem prostě narazím si to tady, zamotám a půjdu to stačit do udírny. Než dojde k samotnému uzení, tak je potřeba udírnu pořádně vyhřát, to znamená tam třeba hodně zatopit, protože je dřevěná, že jo, je venku a nepoužívá se každý den, takže samozřejmě je vevnitř vlhká. Jo, prostě dřevo vlhkost natáhne, tady vidět krásně. Takže pořádně zatopit, udírnu vysušit. Jo. Teď tam mám teprve 50, ale potřebuji to dostat až nahoru na tu stovku. Potom teprve, až by udírna dokonale suchá, tak uhasíme ohniště, necháme tam jenom žavý uhlíčky a začneme dávat, tady už si připravuju buk a začneme tam vlastně kouřit, tak, aby jsme tam měli jenom ten kouř bez nějakého tepla. Počasí, ještě zbytky sněhu na střeše, jo, takový sichravoje, jo, ideální teplota na to, aby jsme mohli udit studeným kouřem, protože samozřejmě v létě, když je 30 stupňů, tak těžko budeme ochlazovat na 20, jo, to asi nevím. By se tam musí házet nějaký kousky ledu nebo co, to nevím. To by nám zase potom dechtovalo. Jo? A vlastně i kvůli tomu dechtu se ta udírna musí vysušit, i přesto, že se bude udír jenom studeným kouřem. Jo? Už jsem viděl na YouTube nějaký videa, kde prostě byly výrobky černý a když jim tam člověk napsal, že to prostě bylo tím, že měl mokrou udírnu, tak se akorát urazili. Jo? To. Ať to každý dělá, jak chce, ale věřte mi, že mý zkušenosti se vám prostě vyplatí poslouchat, nebo jak bych to měl říct, řídit se mými rady, už něco za sebou mám. Tak, tohle je fáze, kdy tam máme 100 stupňů skoro, kdy ohniště necháme samovolně dohořet, udírna bude krásně suchá a už se těším, až tam ty čabajky dám. Tak, čabajky jsem vyskládal do udírny. Zavíráme.
Tak a do toho žhavýho budeme jenom takhle vkládat polínka. A ono nám to krásně začne kouřit za chviličku. Jo? A je třeba tam dávat takový silnější, protože ty jen tak nechytnou plamenem a nebudou jen tak rychle hořet. Jo? Takže, tak já to tam dám. A během chvilinky nám to začne kouřit a budeme vlastně ty čapajky jakoby strilovat tím kouřem. Tak koukněte, jak to krásně kouří. Žádný plamen, jenom prostě kouř. Takhle to má vypadat. Jo, do udíry nám to krásně jde. Vidíte, jak to krásně čadí. Jak to utíká, no ono proti tomu bílému. Ty obloze to možná ani vidět není, můžeme otevřít. Jo, a jinak kapota, podívejte, necelých 20. Jo, tady je to krásně vidět, jo. Takže tak začínáme. Dva dny nás čekají, dva dny, dvě noci. Máme za sebou 4 hodiny kouření. A koukneme u dírny, tak se skoro vlastně nic nestalo. Akorát jsou ty klobásy takový, nebo klobásy, ty čabajky takový suší, ale jinak je to, no je to stívko ještě, tady je vláčný, jo. To prostě studený kouř, takže je to furt skoro stejný. Teplota, jak jsem říkal, u těch 20, bezva. Jo, tak je to krásně kouří, bez vohně. Je třeba to ale hlídat, no, kdyby náhodou. Jinak doporučuji vyzkoušet si to tak, jak prostě, aby to doutnalo a samozřejmě, aby to nechytlo. A pak není problém třeba na hodinku a půl od toho odejít, aby se prostě udržoval jenom ten kouř, jo. Ale je to jenom prostě o nějakém cviku, o nějakém tom, že si to člověk vyzkouší. Je ťapino, ťapina přišla, no jo. Tak. Tak kouká, jestli něco zbyde. Já si myslím, že asi ne, že to bude taková dobrota, že nezbyde nic. Tak, už máme téměř smů, takže teď bude vstup naposled dneska. Koukneme, co to dělá. No, ale už se to začíná hezky vybarvovat. Bezva. Takže jsme tak v jedné čtvrtině, no. Zavřít. Kouří nám to pěkně. Tak. Teď jsem běhal celou noc. Mám za sebou víc jak 24 hodin mzení. Noc teda byla náročná, co vám budu povídat. Každý 2 hodiny jsem vstával. Ale vypadá to v celku dobře. Fuj. A kouří to krásně. Jo. Víte, že nejsem ani na 20. Nějakých 15 stupňů. Jo, také se tam prostě vždycky hodí jenom kousek tlustýho dřeva a ono tam prostě jenom doutná, jo. Je třeba hlídat, aby tam ty uhlíky prostě zůstávaly, aby ty dřeva bylo prostě na co pokládat, jo. Už se moc těším na ten výsledek. Je to prostě paráda, no. Moc se mi to líbí, jo. Takže to, že člověk se moc nevyspal, nevadí. Jo, hezky po 2 hodinách jsem to přišel zkontrolovat, hodil jsem tam nějaký polínko. V noci nám i trošičku sprchlo, takže jsem si nechával dříví pod polínkou. Zatím mám spotřebovaný 4 polínka. Takže předpokládám, že ještě tak ty 4 tam dám. A bude hotovo. 8 políneček, opravdu malinka, tak já vám pak ukážu, nebo ve srovnání položím, budu to v ruce, abyste viděli, jak velký
pudinka to jsou, při tomhle tom studeném kouři, prostě to vydrží fakt dlouho, jo. Tohle to mám a 2 hodiny se to fakt nemusím všímnout, jo. Přes den teda se toho všímám, to neříkám, že ne. Když tady jsem, no a v noci jsem vždycky jenom vyběhnul a podíval jsem se, jak to vypadá, takže to se všechno nechalo, no. Teď si nám konce zvedá vítr. Jo, je vidět, že v šínku se to otočilo, ale nevadí, to nic není tohleto. Jo, furt to tam máme krásně zakouřený. Jo, to je prostě bomba, no. Tam takhle ta udírna, já by ji nevyměnil za nic na světě, jo. Žádný automatický nějaký, to se to tam strčí a pak člověk přijde k hotovýmu, jo, to jako, to si myslím, že je nesmysl. Pak mě by to ani nechutnalo, kdybych to tam, to si můžu rovnou koupit, že jo. Jo, takže asi tak, no. Takže když mi někdo bude potom říkat, že já bych to nedělal, já bych si dal to radši stečit do nějaký ty automatický, co to dělá samo, tak to si stečte, víte kam. Takže co se týká uření, tak já budu mít za chvilinku padla. Jo, jsme nějakých 15, možná 17 stupňů. Pořád studený kouř. A protože nám začalo hodně foukat, dokonce i sníh už sleznul, tak jsem musel samozřejmě ohniště přikrejt, a aby nám to nechytlo. A koukněte, jak to teď vypadá. Jo, takže takhle to prostě vypadá po 2 dnech. Nechci říct dřiny, ale hodně odříkání, tak? Já doufám, že výsledek za to bude stát, no. Že se na něj budeme muset pár dní počkat, ale to už zvládneme. Takže nechám tam to hoří dodoutnat, dříví dodoutnat a budu to všechno odnášet domů, kde se to bude ještě dosušovat. Tak, čabajky po 48 hodinách jsem dones domů. Mám teď vypnutý světýlko, protože se mi zdalo, že při tom světle není ta barvička tak hezky vidět. Možná to budete mít ten obraz trošku zrnitej. Já ještě potom za chvilku to světlo zapnu. Teď se budou sušit. Podle norem by se měli, nebo podle receptu by se měli sušit přibližně 14 dní při teplotě 12 až 18 stupňů a relativní vlhkosti maximálně 60%. Tenhle ten požadavek doma jenom stěží prostě rozsílíme. Protože když dáme čabajku někam do chladna na těch 12 až 18 stupňů, tak 100% tam nemůžeme mít takovouhle nízkou tu relativní vlhkost. Jo? To prostě není, to je proti zákonům přírody. Jo? Čím vyšší teplota, tím samozřejmě potom ta vlhkost je menší. Ale prostě při 12 stupních doma nedocílíme 60%. Takže to budeme muset udělat tak, že prostě to budeme hlídat, budeme sušit při pokojové teplotě. Já tady mám asi 50% vlhkosti. Mám tady klasicky 22 stupňů, takže to znamená, že se to bude hlídat a nebude se to sušit 14 dní, ale třeba jenom týden, to prostě uvidíme podle situace. Jo, takže doma, když si budete vyrábět čabajku, tak samozřejmě kouknout na teploměr, kolik máte doma stupňů, jakou máte vlhkost a podle toho se potom zařídit. No. Jo, chce to prostě zkoušet a prostě si to, jak se říká, osahat sám a uvidíte, jo, takže takhle ono na světle potom je to hodně, hodně takový světlý, ale ten obraz je lepší, no. Tak jo, takže teď vlastně, jo, ještě vám potom, jak jsem říkal, chci ukázat i polínka, nebo to polínko aspoň jedno, to vám ukážu asi zítra až a potom se uvidíme až při samotné ochutnávce. Čabajky už tady suším týden, už jsem neodolal, už jsem ochutnal jednu. Jako můžu vám říct, že je prostě bomba. Už jenom chviličku a už to bude hotový. Takhle to vypadá. Nádherná práce. Opravdu to úsilí. To vstávání v noci k udírně, to se teda vyplatilo, to vám říkám na rovinu.
Ještě tak bych odhadoval 2-3 dny a bude hotovo. Chci jenom ukázat jednu věc. Když se to potom takhle suší, tak samozřejmě ta klobása takhle na těch hůlkách je tady jakoby tady opřená, tak já si to dělám tak, že každý den prostě takhle jakoby otáčím, aby prostě se ty klobásky jakoby střídaly v tom, jak visí, jo. To samozřejmě můžete dělat, nemusíte. Já si myslím, že prostě tohleto je dobrá věc takhle dělat. Už jenom z toho důvodu, jak ta klobása visí, tak aby prostě to maso třeba nespadávalo tím střívkem jakoby dolů, jo. Ono by nemělo, ale člověk si říká, kdyby náhodou, že jo, přeci jenom je to, nebo bylo to syrový maso, teď je to už téměř fermentovaný, už je to prostě téměř hotový, ale přesto si myslím, že tohleto není nic, co by mělo někoho omezovat nebo prostě limitovat v tom, že to nedělat, jo. Víte, jak je to krásně všechno, i ty střívka, jak už jsou suchý, úplně, jo. Já teď k tomu zase pustím světlo. Tady to bylo trošičku líp vidět, ale zase tím pádem už není ta barva té klobásy jakoby reálná, jo. No, je to jakoby přesvícený. Tak jo, takže jak říkám, ještě tak 2-3 dny uvidím a bude hotovo. Tak a je tu ten očekávaný den, je tady den D, prostě ochutnávka. Takže koukněte na tu úrodičku, takhle krásně to vypadá. Takhle to vypadá na nákroji. Jak říkám, já už jsem chutnal, každou chvíli jsem ochutnával. Eliška ta taky. Takže teď se o to může pustit, už ví, co jí čeká. To je super čabajka, viď? Ale to se povedlo. No, bodej by ne. Když jsme jí dali takovou lásku, takovou péči, viď? Dva dny, dvě noci jsme udělali. Jo? Takže opravdu, fakt se to jakoby povedlo, no. Teď koukněte, je to nádhera prostě, no. Jo. Každý si spočítá, na kolik vyjde potom kilo čabajky, když se vlastně dává, když se dává, dejme tomu nějakých 800 gramů kýty a myslím, že tam bylo 700 gramů bučků, prostě kilo a půl masa na kilo hotového výrobku, jo. Takže ty peníze si člověk každý spočítá, za kolik to umí koupit. My jsme si to uměli vychovat, prasátko, takže to máme úplně za jinýčí penízky. No, co říct na závěr? Takže popřejeme, ať každý to vyzkouší, ať se mu to povede aspoň jako nám, protože tohle to fakt za to stojí, jo, nemá to chybu. Nevím, no, vychvalovat, nebo samochvála smrdí, jak se říká, ale v tomto případě prostě nemůžu jinak. Takže, mějte se, já se jdu pustit tady do toho talíře a asi nic nezbyde.